čest provést vás dnešním programem a představit vám hosty a řečníky. Po mé pravici, host, kterého není třeba představovat, pan Karel Gott byl laskav, že nejenom přišel a podpořil tuto výstavu, ale i zapůjčil jedno ze svých děl na tuhle výstavu. A velmi se také zajímal o charitativní aspekt této výstavy. Po jeho pravici slečna Lenka Fejblová, manažerka Hard Rock Café Praha, která vám v krátkosti poví něco o celkové koncepci této výstavy, při jaké příležitosti vznikla, co můžete očekávat a tak dále. A po její pravici paní Maria Hřetelková z nadace Život dětem, která promluví krátce něco právě o charitativní akci, která je z naší výstavou dnešní zpěta. I hned po skončení tohoto slavnostního zahájení provedeme přípitek, který vedle pana Karla Gotta provede i paní Rita, kterou máme další hosta dnešního večera. Paní Ritu vám představím hned později. Je to první servírka, která nastoupila do Hard Rock Café v roce 71 v Londýně a stále je tam to dnes zaměstnáno. Po skončení této oficiální části přípitku bude následovat krátká komentovaná prohlídka těchto děl, takže kdo z vás máte zájem, můžete se prohlídky na prohlídce připojit v prohlídce a zúčastnit se jí. To bude také prostor pro vaše dotazy. Takže děkuji za pozornost a nyní bez dalšího otálení předávám slovo na předpoprosím paní Lenku, slečnu Lenku o krátký úvod. Dobrý den, já vás tady vítám za Hard Rock Café. Jenom menší úvod o Hard Rock Café, jak říkal Ondřej, Hard Rock Café otevřel poprvé v Londýně v roce 1971. Od té doby bylo 40 let, více jak 40 let a momentálně máme přes 160 Hard Rock Café na světě a 50 zemích. Takže Hard Rock Café je velmi známá značka momentálně. Sešli jsme se vlastně tady, aby jsme viděli galerii Hard Rock podsta Praze. Hard Rock Café International má největší sbírku memorabilí na světě, je jich přes 73 tisíc. V této sbírce se našly i nějaké artefakty a umělecké díla, které nikdy nebyly vystaveny předtím. Tato sbírka vlastně začala v Benátkách minulý rok na oslavu na počest našich 40. narozenin a tyto díla předtím nikdy nebyly vystaveny, protože tato výstava je takto unikátní. Vidíte tady umělecké díla od Ringo Starr, od Michaela Jacksona, od Jima Morrisona a tak dále. A vlastně v naší pražské exhibici se přidal i obraz od tady pana Karla Gotta, vidíte ho tady, Extáze svaté Terezie. Jsme za to velmi pocitěni, že můžeme mít možnost vystavovat tak krásné dílo. Další koncept této galerie je ten, že je tam spojitost mezi vizuálním umění a hudbou. A vlastně bych to jako pan Karel Gott, který nám o tom něco řekne. Děkuji. Poprosím pana Gotta. Dobré ráno, good morning. Dámy a pánové, já jsem opravdu poctěn, že Rock Café, tak slavný pojem, si vzpomněl na mě jako na výtvarníka, proto si vám představím, jmenuji se Karel Gott. Já jsem známý jako zpěvák, ale jako výtvarník už méně, takže je mou povinností se představit. Malíř autodidakt, který neudělal zkoušky na úpru kdysi a jsem rád, že jsem je neudělal, protože kdybych je udělal, byl bych v těch 60. letech nějaký si neznámý výtvarník, který by dostával zakázky třeba pro nějaký obecní dům, kde by chtěli namalovat prostě nějakou soudobou věc a takhle bych prostě světem se tak nějak potácel. A jak říkali někteří galeristé, ať už to byli u nás, v Berlíně, nebo kdekoliv jsem vystavoval obrazy, říkali, malujte, dokud zpíváte. Protože takových, kteří skončili a nemají už pak co dělat,
a nikdo je nechce ani do filmu, ani na jeviště, tak takových máme dost, co pak malujou doma, ale co teda musím říct o stylu malování, protože maluju od dětských let, opravdu od dětských, a chtěl jsem být malířem, takže samozřejmě mám jako malíři, kteří už mají několik desetiletí, určité fáze. Ty fáze začaly kopií, jako zpěváci, když začínají, mají nějaké vzory, když vystoupí v soutěži zpěváků, vždycky si vyberou píseň nějakého svého inspirativního zpěváckého, čili nemají vlastní repertoár. Tak já jsem neměl vlastní invenci, takže jsem začal kopií třeba Sandra Botticelliho Tři králové před Ježíšem a takové maličkosti. No. Pak jsem přešel na krajinu, jakožto impresionista, který miluje přírodu, tak jsem pak mě to později už zase neuspokojoval, až jsem přešel na styl takového metafyzického absurdokonkretisty s akcentovanou kritičností na směr Batrachobiomachie. Všichni přesně víme, co se děje. To jsem si teď vymyslel. Blbost. Takže vidíte, že proč jsem tady a proč se cítím poctěn, že jsem tady, jak si reprezentuju se jedním z posledních děl, ještě to neměl rám, ještě to dokonce včera bylo mokré, inspirováno příběhem řádové sestry Terezie, které se zjevil anděl a opisovala ho ve svém snu se zlatým žhavým šípem, který pronikal do jejich útrob tak intenzivně, že ona si přála, aby to nikdy neskončilo. A protože to byl anděl, tak byla svatořečená později. Kdyby to byl nějaký frajer, tak asi by inkvizice si s ním nedělá rady. To je taková, že vidíte, že prostě ta fantazie u nás, a jak vidím ty rockery, kterým to nedá a musí sednout a něco namalovat, tak to je to, co nás bojí, to je to společné, že nestačí se vyjadřovat celý život jenom písní a jenom zpívat a jenom se zabývat muzikou. Prostě máme nutkání jako širší výpovědi. Tak to je ten důvod, jsem rád, když jsem viděl některý kolegy rockery, můžu říct, já vlastně rocker nejsem, jak víte, ale srdcem jsem rocker. Taky jsme začali rock'n'rollem a nebýt rock'n'rollu nebylo by to roku, protože všechno má svůj původ. A u té kolébky rock'n'rollu jsem byl a jsem rád, že jsem tu dobu zažil. Protože to bylo prostě takový uvolnění, taková radost, která přešla vlastně ze západních kultur i k nám. Protože víme, pamětníci, tady nejste, jste mladí lidi, že po těch 50. letech se něco dělo, bylo uvolnění politické, to se všechno projevilo v kultuře a v zábavě. Takže jsem rád, že jsem u toho byl, takže můžu říct, že patřím k rockérům. A později, když jsem trošku zabrousil do rocku, tak jsem poznal, že moje publikum to jaksi nepřijímalo, tak jako značením říkali, to už není náš Kája, takových řečí, to je někdo jiný a tomu nesluší a takový řeč. Ale srdcem jsem rocker zůstal, když jsem se podíval na některé ty výtvory Morrisona, že třeba, tak jsem rád, že tady nejsem jediný blázen. Takže děkuju, že taky můžu této nadaci Život dětem, protože to člověk nemůže to téma minout nějak, jako to upřednostní úplně ze všeho nejvíc. Takže jsem rád, že třeba nějakým malým přispěním si tam můžu objevit. Děkuji za pozornost. Děkujeme moc. To je přesně ta doba, kdy paní Maria Křepelková určitě bude mít co říct.
Tak já bych nejprve velmi chtěla poděkovat panu Kotovi, protože jeho podpora už letitá našeho občanského sdružení Životětem je nesmírná, my si je opravdu velmi vážíme. Máme všichni velkou radost a jsem přesvědčena, že právě ta podpora nám také pomáhá získávat více peněz pro nemocné děti. A to je vlastně to, proč to všechno děláme. Takže opravdu moc děkujeme, vážíme si toho a doufáme, že nám zůstanete věrní. A nyní už přichází ta příležitost, abych vám představil posledního speakera, poslední VIP osobnost, paní Rita Gilligan. Říkal jsem, paní Rita je z Hard Rock Café v Londýně už více než 40 let. Začínala tam a je tam do dneška. A pokud budete mít někdo zájem o detaily ze života Hard Rock Café, nejenom o detaily z této výstavy, tak paní Rita je přesně ta osoba, kterou můžete potom se zeptat. Nyní mám tu pěknou vzácnou příležitost, abych požádal pana Kota a paní Ritu o příbytek. Rita, I would like to ask Mr. Kot and you to propose a toast. Good morning, everybody, and thank you all for coming here this morning. And as a tribute to Prague, we're now going to celebrate the art of hard rock. So I'd like you all to raise your glass to the art of hard rock. Okay. And I'm 70 now, and I sit back and put a video on, and I see the Hard Rock is there giving something back. We've opened two hospitals in India, all paid for by burgers and beers, or burgers and milkshakes, and we just take care of people, and it's... Thank you.
Tak jako Pavel velmi úplně pojete, já se nevrátit do lidí. Můj, jo. Jako Martin jsem taky nechal, že jsem to Martin žalí kameru, takže to pak jde tak, že mi potichu, že to je. Thank you.